Dobrý den, já jsem Oliver. Jestli já chci říct všechny varianty, já miluji tebe, ty miluješ mě, ona miluje jeho, vy milujete nás a tak dále a tak dále. Tak v češtině, co potřebujeme? Nejdřív osobní zájmena první pad. A tam máme 8 varianty. Potom sloveso milovat. Tam máme 6 varianty. Potom osobní zájmena čtvrtý pad. Opět tam máme 8 varianty. Co to znamená? Že dohromadě musím vědět 22 různý věcí. 22. Ale když já chci říct všechny ty varianty, ale v čínštině, co potřebujeme, tak nejdřív zase osobní zájmena, jsou to jenom 3 varianty dohromadě. Potom sloveso, jenom infinitiv. Všechny slovesa jsou jenom infinitiv. Potom ten druhý zájmena a tam opakujeme ten první, protože neexistují žádný pády. Takže dohromadě potřebujeme znát jenom 5 věcí. No a není to jednoduchý? A teď já ukážu, jak jednoduchý v čínštině jsou ty osobní zájmena. Koukejte. Jednotné číslo. Já, to je wo. Wo. Ty, to je ni. Ni. Potom on, ona, ono, to je všechno ta. Ta. Potom množné číslo je stejný jako jednotné číslo, jenže na konci máme říct men. Takže my, to je woman. Woman. Vy, to je nímen. Nímen. Oni, to je tamen. Tamen. Tady vám ukážu všechny osobní zájmena, včetně čínský znaky, a uvidíte, jak jenom napsány víme, jestli ta je mužský, ženský nebo střední. A teď sloveso milovat, to je aj. Aj. Opakuju, že všichni slovesa v čínštině mají jenom jeden způsob a to je infinitiv. A teď, že vy znáte všichni osobní zájmena a ještě sloveso milovat, vy už můžete říct všechny ty varianty. Například, já miluju tě, wo ai ni. Nebo vy milujete nás, nímen ai woman. Nebo ona miluje jeho, ta aj ta.